Takže čau ľudí, to je Ondis a vítam vás u nového videa. Dnes sa spoločne s Jacobem. Čau Jacob. Čau lidi. Tak a v dnešním videu budeme pokračovať zase tady ve Skateboard Obby. A začínáme tady na Insane, takže to už bude fakt jako hodně složité. No a já si myslím, že jako můžeme jít na to už, Jacob. No. Řekni mi Takže... jednu věc, jak máme jet. Aha. Dobře. Nejdu podle těch borců právě tady. Look under. Tak pode mnou nic není. Ty něco vidíš, Jacob, pod sebou? Aha. No. A já už to vidím, já jsem to viděl. Takhle. Počkej, tady je nějaký čin na to. Jo, takhle, tak teď to půjde. Jo, mám to, už jsem na to přišel. Musí se dívat pod sebe, Jacob. To bylo v tom názvu. Under. Tak. Ještě kousek. Mám to. Oh, já jsem spadl na konci. Mám No a teď každopádně dneska už by se to chtěl zvládnout, ale pokud se zase nezvládne, protože to už je fakt těžké, tak ještě bude další pokračování. Jako teďka bych to aj viděl tak, že každá ta poslední stage bude jeden díl, protože to už je fakt strašně těžké. Takže uvidíme, jak to budeme stíhat. No každopádně už to musím dát tady. Tak. Opatrně teď. A jsem tu. Jsem tu. Kde jsi, Yes. Jacob? No, do tebou. Jo, dobré. Ne, ježiš, Maria, tady spadám jen tak. Bože můj. Tak, super, máme to. Ty jsi to dal? Jasné, to není tak těžké. No. Já jsem jel po tom žlutém. No. Mám to. No, super, Žiku, tak jedem dál. To jako si děláš ze mě stranu tady. No, o! Tyjo, škoda, mám se tam byl. To bylo docela chaos. Oh, Ty to máš? mám Jak jsi to zvládl? Aha, ty jsi jel po boku? prostřed. Prostřed, počkej. Já jsem to zvládl po boku. Dobraš. Tak tady další. Aha. No. Co to bylo, Jacob? Ty jsi... To by vypadl skateboard? Tak další mám. Aha, tady jsou checkpointy, super. To si děláš srandu, ne? No to si nedělám sám, Jacob. Takže ty musíš dát dva na jeden pokus. Tak, pomaličku. A mám to, super. Tak, pojď, Jacob, jdem. Ježíš, zase to je look under, to nemám rád. Aha, a tady jsou ještě skokanky, no tak to Aha, to je hned první skokánek. si děláš srandu, jako. No ne. Tak to je, jako je, jak mám zvládnout tady. Lidi, tady je to už fakt jakože těžké. No tady to už je masakr, jako. To je, asi fakt budem dělat na jeden díl tu jednu stage. Odteď. Dobré, mám to. Nemám! No. Aha, mám, dobré. Až to? Já to ne nemám! To je strašně těžké už tady. To masakr. A jsem tu. Tak. Nice. To je nějaký koule, Get him tyjo. now. To je z Wipeout tady nějaký. A ten, to bylo docela jednoduché, tak super, i. Bože, jako podívej se, co je tady. Podívej se, co tu je. Zase mi děláš srandu, ne? No podívej se, jak to máš projet. Už bych to dal na poprvé, no tak to bych se asi bazil. No. To je největší štěstí, jako kdybych to dal na poprvé. A to už to fakt dám na poprvé. Já to fakt dám na poprvé, Jacob. Já si srandu. Jacob, já jsem to dal na poprvé. Co? Já jsem to dal na poprvé. Počkej, já už teď jedu. To není tak těžké, to stačí jet fakt pomaličku. Hlavně Yes. neskákat, prostě jen jet pomaličku poprostřed. Je, tak se zase taky, že to bude nějaké extra Nice, těžké a... to parada.
This level is... Ježiš, tady je zrcadlo. Počkej. Aha, já už to chápu. Jo, ty musíš prostě... Jo. Že teďka tady... Aha, dobré. Tak. A já to mám na poprvé. Super. To nebylo tak těžké, to se stačí domyslet, no. Prostě, to je zrcadlově. To je stejně. Tak, a jenom na Logicop, tak pojď. Yes. To je nějaká rampa. Dobré. Nespadl na mě. Já jsem nespadl na začátku. Fakt. No já na konci. No ale já si myslím, že už se blížíme jako pomalu k té další stage, takže... Super. No, já jsem spadl. Dobrá, no. To je fakt už jako těžké tady, no. Já jsem spadl. Čili lidi si to můžete zkusit zahrát, jako protože... To musíte si zahrát sami, abyste viděli, jak je to těžké. Přesně. No. Nic se na mě zoufali. Oh. Já to mám, lidi, mám to. Mám to, lidi. Tak to byl masakr tady tohle, to byl že fakt masakr. Úplně dál? Ne, já jsem teďka na checkpointu za těma tady, za teda sama, za těma, jak se to říká, prostě všichni s děma tady. A? No, je. Super, vidíš to, Jacob, tak pojď teď za bradličko, to zvládnem. Počkej to, to může skočit dolů, to je škoda. Tak, aha. No tak to je extra těžké, to musíš brzdit ještě u toho. Ne, že to je dlouhé, ale ty u toho ještě musíš brzdit. Tak. Mě se z toho motá hlava. No. Ty to máš? No, já to ještě nemám, já tady jsem spadl. Tak ještě jednou. Jo, to je fakt těžké. Tak jízevi, co ti je? Tak teď už se blížím. Pomaličku hlavně, teď nesmím spadnout, jo. Nesmím. Jo, jsem tu. Nice. No super, no tak lidi, jako to sice bude kratší video tady toho, ale myslím si, že kdybychom ještě dali tu Nightmare, tak to asi trvá půl hodiny to video, takže to tady ukončíme. No každopádně, snad se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak určitě můžete dát like, odběr, napište do komentářů, pokud chcete ten další díl, aby jsme to už konečně dojeli, takže to zabere tak podle mě dvě videa. Takže určitě můžete napsat, no ale každopádně my se s váma s Jakem tady loučíme, mějte se krásně, užijte si prázdnin a čau! Čus!